Jsem ještě neskušený šabec. Jo, šetří můj pel. Ale vím, až budeme svojí, pak. Ty jsi to maluješ, Čepeličko. Ale Jouši, vždyť ještě nejsme svojí. Jsem to nebudem, Čepeličko. Drahá, musíte být mou. Nosný klidníku, nosníku. Nejprve dostanu hubičku, sladká želvíčko. Sledka mi paholku. Ten poznáš, že to vážně. A v nás násti bude slavit tvůj trihu. Andělí. To je prostě dobře, Mete. Necháčí. Tak děti, dosti šátek, hračky, plačky. Tu máš, herpíky rakovejtle. Úplně mrtvá. Ač bratře, přesne k hore. Jak musí to být? Věru, ani jsem o tom nepřemýšlel. Ubohé